Ahoj, já vás vítám, mé jméno je Kristýna, jsem porodní asistentka, fitness trenérka a maminka a natáčím pro vás cvičící programy, které se zaměřují na období před těhotenstvím, v těhotenství i po porodu, tak se pojďme na to podívat. V současné době je již natočený program Zpět do formy po porodu s diastázou a další programy se již natáčejí.